Tô lá, dá escutar. Ah, que mal. Cara, tô escuro. Ale ty vole, je to lepší na bátě, ty vole. Jede se dobře. Teď jsem to nakup, do prdne. Zudák, zajít mě honil. Já to zudná zmrzá. Já to tady potom polisám, ty vole. Nemám sakr, píčo. Černá to bude mokré. Já už vím, proč tam je ten plast, píčo. To je tomu vejfuku zgurvenýmu, ty vole. To topí upínovej, ty vole. Dobře, vole. Já jsem chtěl zkusit ten velký koper. Ten cel na ten mělník. Hej, ale už jsem si to uspinil. No jako může, že to budeš mít čistý, ne? Co? To jsem myslel do té doby, než vytáhnu to svojí, mi bude bláto. To musíš otestovat, když tak to máš ještě v záruce. Když to vrátíš, řekneš to špinavý, nový. Já si to vzal. Já budu nosit monterky asi z práce sem, ty vole. Ale to je dobrý, že? Hele, to za. Masakr.